A vám se to líbí ta regulace to pomáhá ne, lidem? Nelíbí se ne, vám to, mě ale byli Mně se líbí, nadšený, mě se líbí ale... svobodný trh. <laughs> uh, dámy a pánové, naším dnešním hostem je Libor Vondráček, uh, politik, uh, právník, předseda svobodných a také kandidát do Evropského parlamentu za svobodné. Uh, dobrý večer, ještě jednou vás vítám. Dobrý večer, děkuji. Po dvou, let, po dvou letech na standa Show. No, po dvou a půl. Byl po dvou a půl jsme a půl tu Někdy v září 2021. Uh, no. uh, musíme se něco vyříkat, než se tak pustíme jakoby do tématu eurovoleb. Tak co ta trikolora? <laughs> Jak to dopadlo, tenhle ten příběh? Protože když jsme se bavili minule, tak jste byl plný optimismu. Jo, jo. Tak bylo byl. chápu. Ale tak, když se člověk podívá do té minulosti, když se přečte, co jsme v roce 2021 měli jako volební program, tak, a já jsem to tady asi i říkal, Svobodní jsou někde mezi trikolorou a soukromníky, v podstatě v té době bych řekl, že to tak bylo. To znamená, náš program z toho v podstatě vyšel jako kompromis nástří dohromady. Takže tam, tam nebylo téma, který bych si nedokázal obhájit dneska, když se tu budeme bavit o těch věcech a zase nechcem asi lidi unudit. Byly tam v té době už jako různý no, LGBT jako a tak, vím, že no, jsme tak... to řešili. Máme tam nezhody jo, už tohoto typu? Jako tam, tam byla nezhoda v jedné věci a to bylo v tom, co máme prezentovat, co máme vytahovat jako naše priority. Pro ně bylo strašně prioritní o tom mluvit a dávat do ústavy manželství je, muže a ženy. Já si nemyslím, že to má být v ústavě, ale stejně tak, jako jsem argumentoval tehdy, že pro mě to slovo má svůj nějaký význam jazykový a pořád pro mě má stejný význam jako před dvěma a půl lety a nikomu to slovo nerozšiřuje práva. Práva rozšiřují zákony, práva rozšiřuje to, že se zasadíme, že někdo s někým si může prostě uzavřít snadno nějaký svazek a může si jednoduše změnit jméno. Což třeba pro ty homosexuální páry je složitější, že musí vyplňovat víc papíru někde no, na matrice ro, ro, a tak rozumím. dále. A jako? mm. Takže pro mě ty, ty argumenty, kdybychom si to tady přehráli s těma argumenty, tak pro mě to platí v podstatě furt stejně. Já vím, že se nemusím stydět za to, jakoby, jak jsem si to obhajoval, že bych byl tehdy nějak nabrýfovaný a dneska bych říkal něco jiného, co platí vůči tomu roku 21, že byly témata, který kdybych o tom rozhodoval jenom já, tak bychom nevytahovali a měli bychom jako nějaký 50. v pořadí. To je pravda. Pak se samozřejmě stalo to, že vypukla válka na Ukrajině, my jsme tam jeli pomáhat, naši lidi prostě vzali naši volební dodávku, naplnili ji věcma a vyrazili tam, pomáhali tam a prostě jednoznačně říkali, že nevítaný host na cizím území je Rusko, je to agresor a tohle to je věc, kterou Trikolora nedokázala říct. A vyvrcholilo to všechno tím, že ještě v prezidentských volbách loni v lednu prostě podpořili Andreje Babiše, což pro nás byl jakoby vrchol toho, že už jsme se od sebe opravdu příliš zdálili na to, aby jsme se k tomu nějak oficiálně nevyjádřili. Takže my jsme vydali loni v lednu omluvu za to, že nyní lidé pořád stále vnímají spojení mezi náma a Trikolorou. A názory prezentované Trikolorou v lednu 2023 poškozují jméno našich zastupitelů, našich voličů a dostává je do situace, kdy oni musí vysvětlovat, že svobodní to nejsou ty, kteří mají tyhle ty názory, které ve skutečnosti jsou názory trikolory. Takže jsme jasně řekli, za těma volbama je tlustá čára, ta spolupráce skončila a s ohledem na to, co v tuto chvíli je spojováno s našimi členy a s našimi zastupitelami, kteří dělají dobrou práci u sebe v obcích, my máme historicky největší počet zastupitelů a třeba jenom když si srovnáme, prostě trikolora má teďka 55 zastupitelů a 50 z toho získala na kandidáce, kde se spojila se SPD. My máme 121 zastupitelů a asi 117 z nich jsme získali na kandidátkách, kde jsou jenom svobodní a nezávislí kandidáti. Nepotřebovali jsme k tomu jakoby žádný napojování se na kohokoliv. A to je ten velký rozdíl, kdy oni už prostě ví, že pro ně je jediná cesta splynout se s PD, zatímco my pořád chceme být pravice a nebudeme nic měnit na těch našich názorech, jenom abychom se… – Pani by vám taky řekla, že chce být pravice. – No, ale tak proto uh, se spojila s Foldinou na kandidáce. No. Vlastně, Nebo s Foldinou ne, ale s Davidem a s Foldinou v jedné partii. Já vlastně, uh, já to řeknu jako upřímně, já jsem jako váš potenciální volič, mm -hmm. co se týče. A uh, já od vás chci slyšet, <laughs> že uh, Tricolora a spojení s Tricolorou byla jako obrovská chyba. A v vozovkách všichni jsme vám to říkali. Ne, já, já vím, že to jako, uh, není takhle a uh, i zpětně a nechci vás uh, na tom dusit, ale uh, jako z mého pohledu, tak to angažma jako svobodných v tomhle tomu během těch posledních pěti let tak já jako volič jsem vlastně z toho strašně neuspokojený. Vy říkáte, že jste se rozešli, ale přece už za pana Klauze Mladšího, tak Trikolora byla strana, která třeba prosazovala soběstačnost v která chtěla kvóty na české potraviny v obchodech, což přece jako strana svobodných uh, je úplně neslučitelný. No a to bylo hnedka první téma, který jsme si řekli, že musíme eliminovat. Klaus dal slovo panu Jandejskovi, který tehdy byl šéf agrární komory, nebo komory těch zemědělců, asi agrární komory, a řekl mu, že to bude prosazovat. Slíbil mu to. A on mu na to dal slovo. Tak já mám prostě pochopení, že když někomu dám na blbost slovo, tak jsem blbý, že jsem mu na to dal slovo. Nemám mu ho na to dávat, ale chápu, že to chtěl dodržet. To znamená, Klaus sám hlasoval pro ty kvóty. Pozor na rozdíl od Majerovy. To... Majerová pro ty kvóty nehlasovala. To znamená, to byl osobní slib Klauze vůči Jandejskovi. Dodržel ho já jsem řekl, že tohle rozhodně nesmí být v programu. A byla to hned první věc, kterou jsme si řekli, než jsme si plácli, že tohle tam fakt nebude. To znamená, v tom volebním programu už to tam rozhodně nebylo. On se nakonec ten volební program tvořil až v době, kdy už Klaus byl pryč, protože my jsme si definitivně s Klausem plácli někdy v půlce února a, a on se na to v půlce března vykašlal. Yeah. Takže ten program se tvořil už za Majerový a ta možná překvapivě pro hodně lidí v tomhle tom směru teda byla pravicovější než Klaus. jaké plány mají Svobodní na spojování se s dalšíma stranami do budoucna? My jsme si řekli, že ta zkušenost pro nás je jako velkým varováním a současně já to, já to nechci nějak jako zlehčovat. A omluvili jsme se za to, že jsme to spojení udělali. Byla to chyba. A slovo chyba tam není použitý. Hmm. A vy byste ho teď ode mě chtěl slyšet, abych vám ho mohl říct, abych se vám zalíbil a, a možná bych získal jeden hlas navíc a možná víc hlasů, ale musím říct, že... A to, co to bylo teda, když nechyba? No, a, jasně. <laughs> jo. On, ono, je to, ono je to strašně, no, je pravda, že my jsme se tomu slovu chyba záměrně, když jsme tehdy psali to, tu omluvu, tak jsme se v tom vyjádření záměrně, záměrně, vyhnuli jsme se slovu chyba, a pokud se za něco omlouvám, tak se asi omlouvám za chybu, asi to tak je. Takže my jsme ho v prohlášení nepoužili, ale pokud se za něco omlouvám, tak se omlouvám za chybu, nebo přešlap. <laughs> <laughs> kolem toho. No, jako, ne, jenom, tam, jako říte, tam, řeknu. Tam, je, to, je to jako otázka, jestli jestli si uvědomujeme tu situaci, ve které my jsme v tu chvíli byli, protože když si to představíte, tak převzal jsem stranu s výsledkem 0,65 v eurovolbách. Měli jsme asi 17 tisíc hlasů a to proti nám ještě ani za trikolora nekandidovala. A když jsme dělali tu koalici, bylo mm. mě 26 a rozhodně jsem neměl pocit, že by sám jsem schopen zbořit svět. Protože spoustu mých bývalých kolegů přestoupili v mezičase k té trikoloře. Mimochodem i Petr Mach byl tou dobou v trikoloře. Mm. Takže jsem si říkal, no tak asi jako je pokorný si přiznat, že úplně sám na to nestačíš. A tak jako s kým se asi spojíš? No tak asi s tím, kdo obsahuje nejvíc členů, který pro tebe v nějakém čase byly trochu vzory, protože prostě Petr Mach pro mě svého času byl vzor. Takže to spojení bylo jakoby logický vzhledem k tomu vývoji. Fakt je ten, že už během těch voleb se k nám přesouvalo spoustu lidí zpátky, po volbách se přesunula většina lidí zpátky a dneska je v trikoloře jenom prostě 2, 3, 4, 5 lidí nějakých možná, ani já to tolik nesleduji, jestli jsou furt členové, se kterými bych řekl, že jsme si rozuměli, že jsou fakt jako pravicoví a že třeba někdy možná a můžeme, můžeme zase na něčem spolupracovat, ale jinak to jsou lidi, kteří se fakt vydali směrem k SPD. Přeji jim hodně štěstí, ale já touhle cestou nechci jít. Uh -huh. uh, je to jako tak, že prostě uh, myšlenka svobodných, nebo to, co ta strana jako zastává vaše, tak nějakým způsobem uh, potom dělí to jádro na lidi, kteří směřují víc, k tohle jste jako nacionální pravici typu SPD a proto vy jste vlastně, vy jste, patr, pana Petra Macha, jo? Prostě ptám se na tu třecí mm -hmm. plochu, která Rozumím, tam je. jak ne? si ji vysvětlujete, proč existuje? No, já myslím, že tehdy ta třecí plocha, která tam vznikla za Petra, tak to byla daleko víc třecí plocha, která vznikla na nějakých osobních animozitách. A začala si hrát na to, že to je třecí Plocha mezi, řekněme, konz konzervativcem a libertariánama. Hmm. Za mě je to tak, jak říkal Ronald Reagan, že konzervatismus je v hloubi duše libertariánství a podle mě máme tak moc společně, když se podíváme, jak ty hodně, progr hodně, hluboko, hodně hluboko, no, ne tak jako progresivně. To progresivně, já nevím, socialistický, etatistický, neomarxistický proudy jsou prostě na opačném spektru. Já vidím tu kombinaci konzervativně liberální, že tady má v České republice svoji tradici od Karla Havlíčka Borovského, který tehdy byl liberál, protože hlásal o něco o osobní svobodě a o věcech, o ekonomické svobodě, o tom, že nemá být cenzura, že, že prostě tady má mít možnost každý říkat svoje názory nahlas, protože jemu jedno, jedno médium za druhým mu vypínali, že jo, ať už to byly noviny nebo nebo nějaký vydavatelství, no tak to byl z našeho, nebo tehdy to byl liberál, a dneska bychom se o něm bavili asi jako o konzervativci, protože on netlačil, řekněme, progresivně liberální témata. Že? Takže v dnešní době já mám pocit, že, že, to, tak, že to tak je, že jako praví liberálové Klasičtí liberálové mají spoustu společného s konzervativcema. A svobodní svobodní za vás v současné situaci tak se staví? Tom? Klasičtí liberálové, podle mě jsme klasičtí liberálové. To znamená pro někoho, kdo se bojí toho slova liberál, protože dneska třeba v Británii liberálové prezentují nějakou politiku, která je velmi vzdálená od klasického liberalismu, tak pro někoho je to konzervativní. A pro někoho, kdo prostě používá slovo libertariánství, jako řekněme vyjádření toho hmm. původního slova smyslu liberalismu, tak já jsem libor a moje slovo je vlastně odvozený od stejného základu jako liberalismus. Hmm. Takže já boju o to slovo liberalismus. Lenka Zlámalová říkala, že si pravičáci nechali ukrát slovo liberalismus a Václav Klaus přeci taky mluvil o liberalismu, když v devadesátkách privatizoval. No A dneska bychom ho asi neoznačili za liberála. Takže hmm. Ty slova v tomhle smyslu a pod vlivem i toho, co se děje okolo nás, tak trošku mění význam. Um, proč člověk má volit svobodné a ne ODS, která mm, vlastně nabízí to stejné, co vy? No, tak protože asi má pocit, že hezké sliby před volbami nejsou plněny. To bych řekl, že je úplně ten základní rozdíl, protože my se přeci s ODS -kou shodneme ve spoustě věcech ale problém je v té realizaci. Problém je, když se podíváme na to, ať už to Polánkova, Nečasová, ale zejména Fialová vláda, jak přistoupili ke svým slibům nezvedání daní a mohli bychom se tady bavit dopodrobná o tom, je to třeba i otázka hodnotová, že jo? Odvoláme Igora Stříže z pozice státního zástupce, nejvyššího státního zástupce. Prostě ty sliby pro ODS, tak jak to zhrnul pan Stanura. Tady bylo zavedeno WinFoltex, byla první Jasně. daň, která byla zavedena jako nová, pak se začaly zvedat obvody odvody v rámci konsolidačního balíčku, zvedly se možnosti pro zvýšení daně z nemovitostí, kdy se změnila daňová asignace, to znamená, spoustu lidí dneska si to na složenkách přečetli, často jsou to jako násobky bývalých částek. A teď se zvedají všechny možné poplatky, když si chcete nechat udělat studnu, když jste zaplatili 3 kila, zaplatíte 10 tisíc, jo? když chcete povolení na to si udělat studnu. Za studnu. No a to no. jsou, a to jsou, to a jsou a věci. A veřejnoprávní média. A veřejnoprávní média, samozřejmě to je ta skrytá televizní daň, která dneska už opravdu bude daní. Tak když bych si mohl vybrat, jestli budu platit Tady standard show, protože se mi to líbí, anebo českou televizi, tak je to prostě svoboda. A ve chvíli, kdy tak počkejte, já mám pardon, internet. Jo, vstoupím do reči, Tady máte jako dárek předplatné na rok. Děkuji. <laughs> děkuju. Využiju příležitosti. To je taková hezká vá obálka. Byš... Dostává to každý. Dostává to každý. Jo, ne? tak viděli jste, nevím pro jistotu, krásná obálka. A. Za mě, za mě je to strašně špatně, protože pokud něco se nazývá poplatkem, tak to má fungovat tak, že to platí jenom ten, kdo to využívá. Dálniční poplatek přece neplatí ten, kdo jezdí po okreskách, že jo? A, a stejně tak televizní poplatek nemá platit ten, kdo má doma připojení k internetu, protože by se mohl dívat. To bych já mohl platit poplatek na alimenty, protože mám taky teoretický nástroj, kterým si můžu vytvořit nějaký závazek, že budu mít dítě a nebudu to chtít jednou splácet. No, to prostě není poplatek. To je televizní daň. Což A bude vlastně taky, že? Když teďka bude sleva na daně za to, že člověk má děti? Možná, možná. Ale tak ty daňové výjimky, ty by se měly ideálně co nejvíc zrušit. Ale mně přijde strašně zprostý, že ta vláda to kamufluje. A že to neřekne na rovinu, že prostě neřekne, my chceme víc peněz, aby jsme mohli víc přerozdělovat a nezvedne nějakou už dávno zavedenou dáň. Protože tady s tímhle s tím, se všema těma Vinfotexem a dalšíma věcma, je zavedená nová byrokracie. Najednou vzniknou prostě nový daně, musí se znova nějak zpravovat, vymýšlí se nový systémy na televizní poplatky, když teďka firma, která má přes 500 zaměstnanců, bude platit 100 násobek běžné částky poplatku tak firmy, které mají 500 zaměstnanců, buď jsou zpravidla třeba nemocnice, anebo jsou to nějaký továrny, kde se fakt lidi na televizi nedívají. No tak, takým jim zvedněte daň té firmě, když od nich chcete ty peníze, tak jim zvedněte daň a nenuďte, aby vyplňovali nějaký formuláře a posílali speciální poplatek na televizi. Jo, to, to mně přijde vlastně strašně špatně, že se to neřekne těm lidem poctivě. Chceme, víc peněz. Nejsme schopni škrtat. Mysleli jsme si, že toho budeme schopni a neumíme to. Tak potřebujeme víc peněz, aby nebyly takový dluhy. Hmm. Jo? A místo toho se tady vymyšlejí obezličky, že potřebujeme svobodná média, tak to musíme jako... No, ono, a starden si z toho platíme. Že? Jestli ono to trošku nesouvisí s jak se vůlí lidu, protože teďka byla, když zvednete daně, tak vždycky lidi vlastně budou nespokojení, logicky. No ale teďka byla pěkná anketa, Česká televize se dělala průzkum uh, s otázkou, byli byste pro zvednutí daně bankám? A... <laughs> a nějakých prostě, já nevím, 60-70% lidí jako odpovědělo určitě ano, jo. Mm. A, nebo ano. No jo, no tak to, Takže... to, podle mě je vliv toho, že paní Maláčová chodí příliš často do otázek Václava Moravce a tady tyhle ty mantry tam odpovídá, ale reálně, když to Staňura zaved, v Infotex přeci je sektorová daň pro banky, tak jsme viděli, kolik banky odvedly. Oni si plánovali, že jim to něco přinese do rozpočtu no. a reálně to nepřineslo. Tak protože... to chcou napravit, že právě? Jako jo, tak, se to nepovedlo na poprvé? Tak ještě vymyslej jinou sektorovou no. daň a banky zase si ceřiný a, a, nějaký matčiný a koupí si školení a koupí si elektroauta a koupí si nový bankomaty a vybavení a udělají si nový logo, prostě ty daně neodvedou a promítnou to do poplatku za nějaký služby mm. nebo snížejí mm. úrokové sazby. Prostě ty banky si to optimalizují. Všechny ty velké firmy umějí optimalizovat a každý, kdo rozumí ekonomii, tak to ví. Ale paní Maláčová bude pořád dokola vyprávět, že Staňura tu Winfoltex zaved blbě a že ona by ty peníze z těch bank uměla dostat. No, tak, tak ať to jako vypráví, ale pak to samozřejmě vyvolává v těch lidech pocit, že jo, máme fandit těm bankovním daním speciálním, protože paní Maláčová, až bude zase vládnout, tak ona to dokáže z těch bank dostat. Jo? Myslím, že je to ještě i trošku jednodušší na té rovině, že prostě uh, my nějak Češi máme dojem, že ty velké nadnárodní firmy, a ještě banky, ty jsou extrémně zlé, že jo. Uh, hmm. Takže bychom měli potrestat. Tak. To nevím, neznám ty data třeba z jiných států, ale obecně byl tady, byl tady teď nedávno člověk, který píše knihy o kapitalismu, a teď si bohužel nespomenu na jeho jméno, ale. Urza. Ne, no, tak <laughs> ten, ten určitě, ale nějaký cizozemec, nějaký člověk, který podle mě je z Ameriky a říkal, hmm. že česká populace je jedna z populací, který nejvíc fandí kapitalismu. Hmm. Jo, a to jsou. Myslím, každý si najde takový data, který se mu hodí, aby si to nějak odůvodnil. A fakt je ten, že když, když jsme seděli s tím fialou a staňurou, a oni nám tehdy nabízeli, ať jdeme do spolu, tak říkali: Lidi se dneska identifikují víc jako pravice, a ve skutečnosti chtějí levicová řešení. Hmm. A dneska se na to vymlouvají. Dneska říkají: My musíme zvedat daně, protože vlastně lidi nechtějí, abychom osekávali ten stát a ty státní služby. Problém je, že oni vyhráli volby s pravicovým programem. To, že se nebudou zvedat daně, to slibovalo všech pět stran, které jsou v koalici. I Piráti a Stána na svém mítingu v Ústí nad Labem v září, kdy startovali kampaň 2021, řekli, že se nebudou zvedat žádné daně. Žádné daně. To znamená, pět stran před volbami řeklo, že se nebudou zvedat daně, aby teď dělali kompromis, že ty daně zvedají. A vyprávějí něco o tom, že to lidi chtějí. Jenomže oni dostali obrovskou příležitost, aby řekli: My jsme vám slíbili, že daně nezvedneme, a to byl náš slib. Vám se to sice nebude líbit, ale my osekáme ten stát. Každopádně teď tady máme čtyři roky 108 a ta je dost velká. 108 je celkem velká většina. A prostě to zkusíme. Jenomže oni totálně promarnili příležitost. Oni dostali mandát s pravicovým programem, aby se dneska vymlouvali na voliče, že musí dělat levicovou politiku kvůli voličům. Tak ať to do toho programu prostě nepíšou. Já vím, že vyhráli, protože nejsou babiš. Že to je jakoby hlavní důvod, proč je lidi volili. Ze všech průzkumů to vychází. Ale Sakra, když to tam měli napsané, tak toho mohli využít. Pokud tomu věřejí a pokud to mysleli vážně, tak prostě mohli říct: Ale my vám přeci nemůžeme zvednout daně. Teď jsme vám to slíbili. My si vážíme hmm. vás i našeho slibu. Hmm. Nedělejte to. A není teda promeškaná příležitost to, to, že jste do té koalice spolu nešli, pokud vám to bylo nabídnuto? No, já se obávám, že pokud bych se měl účastnit něčeho, co vidím teďka, tak že bych to považoval za naopak příležitost, které jsem měl nevyužít. Počkejte, jo, protože když se, když se podívám pardon. na ten program, který dneska realizují, tak pardon. já bych u toho nechtěl být jako přítom. Když se podíváme na um, jaksi procenta, které mají lidovci jako strana samostatně, tak se pohybuje uh, jako při, na stejných číslech jako vy. Uh, nicméně lidovci do té vlády šli a podívejte se, ono to někdy vypadá, že pan Jurečka je premiér, jo, když se díváte na mediální výstupy. Takže no. evidentně se to jako dá proměnit politicky i ten, ten zisk procentuální, co máte. Tak není to škoda? Řekneme si to za čtyři roky, co z těch lidovců zbyde. Nebo za osm let. Krátkodobě by to určitě bylo prýma, spoustu lidí by mělo teplé místečko. A, a já tady nechci zacházet prostě do detailů, o čem všem jsme se bavili. Myslím si, že to není jako správně vytahovat... vytahovat to, co by z toho strana mohla mít jako benefit, protože benefit samozřejmě není jenom místo ve sněmovně, že jo? to si nebudeme nic nalhávat, ale fakt je ten, že pro mě jsou důležité výsledky, jak se realizuje váš program. Pro mě není důležitý to, jestli někdo dva roky vypadá, že vládne, že jakože je premiér. Jasně, teď se dělá lidovecká politika. Tato vláda dělá lidoveckou politiku. A Jurečka... Vlastně protože to lidovci dobře umí, jako tu politiku. Jo, jo, no. možná jo ale co z té strany zbyde? Co z té strany zbyde za pár let? Jak jim to ty voliči spočítají? Jako reálně, reálně lidovecká politika je taková, že vlastně jako ani ryba, ani rak. Ale když se podíváme na Jurečku, tak on v pozici ministra pro sociální věci tady dělá takové zásahy do zákonníku práce, který by si nedovolila udělat ani Maláčova. To, jakým způsobem zařízli dohody, jak tady omezili brigády, to, jakým způsobem je ta regulace úplně nesmyslná. To, že teďka chtějí navázat minimální mzdu na 47 průměrné mzdy, to by si nedovolila udělat ani Maláčova. Takže jako za mě, za tu, za tu vládu hovoří výsledky, a výsledek je takový, že Babiš to předával ve stavu, kdy jsme na tom byli nejhůř v Evropské unii v poměru ku roku 2019. Na konci roku 2021 žádný stát na tom nebyl tak blbě vůči tomu, co bylo před Covidem, a pořád jsme na tom stejně blbě. Pořád jsme nejhorší stát z Evropské unie vůči roku 2019. Takže ty výsledky, bohužel jsou takový, že jako tahle vláda si nezaslouží vládnout s tím, co předvádí. Ještě, dál. ještě mi řekněte, a nedostane ten mandát tak, jako ho dostala předtím. Ještě mi řekněte, nechci vědět detaily rozhodně, ale. Jaký teda byl jako pro vás ten zásadní argument, nebo ten zásadní důvod, proč jste do toho nešli se spolu? Protože já bych určitě nechtěl být na jedný kandidát se s Lidovcem a stupnula devět. Pro mě ODS... Slovo toto prostě. Jako primárně... To konkrétní programový ne, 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 jeden, ne tak primárně, primárně jsem si uměl představit, jak asi bude vypadat ta politika, co asi bude prezentovat spolu. Vnímal jsem tam ten odklon od té pravicovosti už ve chvíli, kdy se ty strany daly dohromady. A dneska, když vidím ty reálné kroky, tak si myslím, že jsem předvídal budoucnost celkem trefně. Pardon, já budu teďka strašně vošklevé. Buďte. A, ale prostě, tak vyjdete do koalice s trikolorou a, a jdete do toho, a potom nejdete teda do koalice spolu z, těchto, z těch důvodů. A mně to přijde, že to je to jako strašně špatný úsudek. A, No, tak ve chvíli, ve chvíli, kdy jsme se spojovali s Tricolorou, tak ty preference naznačovaly, že bychom mohli mít 5%. A minimálně data collect a další průzkumy, které tehdy vycházely, aniž bychom na tom měli jakýkoliv efekt, tak nám dávali dohromady 5%. Po té, co jsme se spojili, tak první průzkum hnedka ukázal prostě 5,1 té koalici jako celku, když byla dotazovaná. Takže tam co byla šance. Bylo jako zklamání? Nebo? No ne, tak tam byla šance, že konečně se tam dostaneme v nějaký, řekněme, plnohodnotný pozici, mm. kdy v rámci v rámci té koalice spolu my bychom ani nebyli tou stranou jako smluvní. My bychom byli pouze strana, který by ODSka přenechala nějakou zadní pozici, ani nevolitelnou. Jo. Takže to, že bychom měli jakýkoliv vliv na program, mm. na to jsme mohli zapomenout. Zatímco v případě Tricolory jsme ho v podstatě my napsali. Okay. Oni si ho marketingově nějak jako, nebo oni, dohromady jsme si ho nějak marketingově zabalili, ale tam bychom měli nulový vliv na to, co ta koalice dělá. Takže bychom to prostě neměli vůbec ve svých rukou a, ten argument, že to se dá předvídat, prostě my z TOP 09 máme velké množství úplně odlišných názorů a logicky, buď to oni nebo my, aby jsme museli dělat gigantické ústupky, aby z toho vznikl kompromis. A oni se dohodli jako tři strany a my bychom tam byli jako nějací prostě doplněk navíc, protože podle mě v tu chvíli šlo zejména o to zabránit tomu, abychom se spojili s trikolorou, protože tam byla potenciální hrozba, že bychom mohli dohromady získat 5 mm -hmm. Takže proto jsme v tu chvíli byli jako nějaká v uvozovkách nevěsta, o kterou by mohl být trošku zájem. Mm -hmm. Ale ta strana vypadla z průzkumu. Že jo? My jsme v roce 1920 uh, 19 jsme jako svobodní v podstatě nebyli v průzkumech. Jenom tam byl ten dobrý program, ty dobrý základy, něco k čemu se dá jako chovat nějaký sympatie, ale jako značka jsme v tu chvíli byli téměř mrtví. Mm -hmm. mm, um... Myslím, že by nás to zabilo. Myslím, že by nás to zabilo jako značku. Ta značka by se totálně vynulovala. Jo, rozumím tomu vysvětlení, díky za to. Jenom přemýšlím, že vy teďka máte v těch, těch volbách trošku smůlu, že jste na té hranici toho, kdy vás zvou, lomeno nezvou, do těch debat, že jo? Hmm. Paní Majerová je, ale zvaná častějíc. Možná jo, je pravda, že asi tam má nějakou gentlemanskou dohodu, že v rámci jejich koalice občas vysílají paní Majerovou, tak zase i tehdy byla paní Majerová víc v televizi než já při té při koalici. A, a před volbama, během voleb i po volbách mě spoustu lidí po té, co jsem byl na té primě já, tak mě říkali, sakra, to byla velká chyba. Hmm. Jenomže já jsem nikdy předtím žádný televizi nebyl, takže nikdo nemohl očekávat, že tu třeba zvládnu nebo nezvládnu. Prostě byla to velká neznáma. A teď bych řekl, že když když chodím do debat, tak jsou to nějaké plusové body pro stranu, zatímco když chodí Zuzana Majerová, tak to asi nejsou úplně. Nebo připadá mi to, že prostě lidi úplně nechválí, že by ty diskuze zvládala. Takže je to otázka, jestli vlastně pro ten subjekt je dobře, že tam Zuzana Majerová chodí. No. Jedna z věcí, ve které asi byste se v případné koalici. Ještě můžu jenom myšlenku. My jsme v roce 2014, když jsme se tam dostali, tak jsme byli jenom v jedné diskuzi. Takže my tu situaci známe, hmm. víme, kdy fakt nejsme favoriti, ale přestože nám ani nevěřili sázkovky tehdy, prostě byla tam velmi malá šance, že se to povede, tak jsme to dokázali. Situace je hodně podobná teď jako tehdy, protože tehdy to bylo po osmi letech vlády. ODSky lidi hledali pravicovou alternativu. Dneska opět hledají pravicovou alternativu už po dvou a půl letech vlády ODSky, kdy vidějí, že ta ODSka prostě není schopná prosadit téměř nic ze svého programu, zrušili EET, tomu tleskám, je to dobře, ale jinak vlastně nevím úplně autenticky, co ODS prosadila ze svého vlastního programu v rámci této koalice. Tak pojďme na váš program do evropských voleb. Mám na vás pár pikantních otázek. Uh, jedna z nich je, vy a toto zrovna není jako součástí programu dovoleb, ale týká se to Evropské unie. Jestli jsem to správně pochopil, vy jste pro výstup České republiky z Evropské unie. My máme 15 let v programu od doby Lisabonské smlouvy větu, která říká, že by se mělo konat referendum, které by se spojilo s přestoupením do organizace EFTA. Uhum. To znamená, tvrdíme, že v organizaci EFTA, kde je dneska Norsko, Švýcarsko, Island a Liechtensteinsko, bychom si zachovali všechny ty nevýhody, všechny ty výhody a přišli o ty nevýhody. Takže ano, Myslíme si, že by nám bylo lépe v Evče než v Evropské unii. Nejednali jste o angažma s Filipem Turkem, že by kandidoval za vás? Jednali jsme o angažmá s Filipem Turkem. Minulý rok jsme se potkali na Vyšehradě, že jako neděli na nás úplně ramena. A on, no, v eurovolbách je to strašně snadný. Na začátku se mi to jevilo, že to je nějaký záložní plán Babiše. Dneska na něm vidíte, že trpí. Jaký je tvůj upřímný názor na Danuši Nerudovou? Teď já to fakt jako těžko dávám. Před časem hodně opisu od Václava Klauze. To jsem si vykopal jámu, co? Mm. Vondráček ji dokonce vyzval, aby si nechala omezit své právnost. <laughs> co?